Čoko lidi, vítejte u dnešního nového videa a dneska mi zbývá posledních pár kilů na nožík a budu mít ho zlatý. Já se už mega těším a chtěl jsem se podělit s váma, jak ho získávám. Tak dejte like a odběr a jdem na to. Ona je ta... Sakra, ona je ten backness na to vůbec. Jo, koupil jsem si nový skin, ještě nějaký case a koupil jsem si Karambit Buffy Song a pak jsem si otevřel skin case a z toho mi pan Karambit a je tady hacker. No, jako viděl jsem. Teď mám 0 kg, ne, to je získat. Získala ta porka. Já nevím, kamo, zrovna na videu se mi vůbec nedaří. Teďka před chvilkou jsem byl první asi za 30 kilama. Nevím, co se teďka děje. Kamo! Nice. Kde? O, borosma. Sorry, že nemluvím, já si myslím, že mě pozvískat. Zbývá poslední 13 kg. Hacker. Toho měl být jak to hituje ten barec? Mohli byste napsat do komentářů, jaký byl váš to nejlepší kill s nožíkem. Jakože nejlepší trickshot. Čemkoliv. Ale nejlíp by bylo, kdyby se napsalo s nožíkem. No i asi to, že jsem prostě levitoval po mapě a najednou jsem zabil 5 lidí. To bylo left for out. A ze sniperkou, no tak asi stejný, ale ne left for out a zabil jsem 2. Najednou. Jsi si teďka všimnul, že má 200 Ano, co zabil to borce? 573 let. Už si. Protože mě bolí prsty, protože tady jen pohodky.
5 kg posledních. O. Jo, moje ruka úplně. Vidíš? Hacker. Tady. Ma nevidí. Golden wrap. Můj bože. Golden wrap na nůž. Karambit. Battle song. Kado. Ten range. Pardon. Konečně to mám. Zabralo třeba hodinu. S tím battle songem. To vypadá ještě líp. Tak. To jsem fakt nečekal, že to bude tak hezký. Se těším na Diamond. Dobrý, tak tohle bude všechno z téhle videa. Děkuji za sledování a čauko.